teď to bude výlíku ze Simpsons Tape It Out, jak jste si ovšem všimli. Každopádně, co se týče Futurami, ti, kteří jste zvykli na to koukat, tak už ji natáčet nebudu, protože to žere hodně času a žere to prakticky dvakrát více času než Simpsonovi a je to ještě nemoc namakané. Takže, pokročíme dál, je to ještě teda ten old school, no old school, prostě ten event s těma podiama. Ten festivalový prakticky, nebo respektive ke koupi se tady objevily tyhle ty věci, tohle NPCčko, asi to jezdí po ulici, to je nějaký prostě hromada bordela za 5 kilčo. To stojí za zmínku asi tohle, že přijde na 50 bonus do dispeče, ale je to na nic, jo, takže to nebudu. Tohle tady je jenom information, nic o a další, dále jsem měl ve valutu tyhle ty věci, což mě celkem nepotěšilo, jelikož jsem chtěl nějakou postavu další, tohle je totiž NPCčko a tyhle ty věci nedávají v podstatě nic. Takže ke konci eventu jsem se každopádně rozhodl, nebo byla znovu ta nabídka těch všech věcí, co eventu prakticky byly, a rozhodl jsem se, že si koupím tady oťase za 120 donutů. Jednak oťas ještě vydělává jak kdyby ve spinofilických nemovitostích ty křesílka, takže jsem který je v této sérii, oni to jsou a King to, což je prostě na čase, a ten zase patří do této série, to je Boomer Bora a to se mi patří do této série. Tak, dále vidíme poslední domení, se třeba část jednu, což bude poslední produce, rapper tady tenhle. Každopádně toho jsem ani nechtěl, protože ta budova a nepřijde vůbec nic 150. Tak nějak vypadá závěrečná část, tak jak musí samozřejmě, když skončil ten velký event, tak se mi tady udělala tato nabídka. Vyresetoval se mi vault teda. No a vyvolili se mi tady tyhle ty propustky. Hlavní postoj asi tohle, co přidává 275, ale jako řeknu, že 50 minutů je to hodně. No, samozřejmě skončil event. Uvedla se tu nabídka i tady těchto těch postaviček. Každopádně myslel jsem, že to budou regulární postavy, ale bohužel jsou to jenom NPCčka, takže nekupovat zbytečně šetří donuty. Tak, s tímhletím se mi opět, nebo ne, jo, vyrestoval se mi zase valut, když to skončilo. No a každopádně je tu Lugash, to jsem chtěl. A poslední postava je taky tenhle ten zelený ještěr, čap čap. Je to regulární postava, stejně tak i Lugash. Takhle, chtěl jsem se koupit, ale za chvíčku víte, co se mi přihodilo nemilého. Skoro jsou prakticky dvě postavy, které mi z toho valutu chybí. Tak, odklikal jsem nějaké úkoly, objevilo se mi tohleto, nějaký prostě event, jakože na takovou malou míst krásy. S tím, že prostě sbíráte zase označky, je to prostě mikrojevé, takže to bylo 6. No, ale to se mi nestalo. Zase se mi vyresetovalo, což už jsem chtěl. Tady bych si taky 6 na prostě ušetřil. Protože už jsem měl, třeba jsem měl dobrý úst. Tak se mi stalo. Tady nestojí jen se znamená. Takže se odpustím, že jsem tam mikroelektrický, další nabídka, další postavení.
ta větší část, tady bude čeva, barel, bajel, a Sleep Easy Hotel, tak si jdou krasty, tam bude postrečen, pak tady si koupil, to je to jedna z těch zase nejdražší, dostanete si, jak víte, nazbíráte 125, slevu dostanete 50, takže vás vyjde na 175. Každopádně má tolik vyšlo i jak byl Las Vegas event, akorát byl ještě k tomu takový sexy černý kostýmeček, tak uvidíme, jestli byl to nebo ne. Ještě jsem rozhodnutý. A tady máme Bear Chest Willy, kostým pro Willyka, 160. Nějaká farma a nějaké farmářské trhy, ale tady máme Brandýnu. Brandýna. Naposledy byla ve valentínském eventu, ale tam byla v tom balíčku, jestli si pamatujete, kdy prostě tam jste si koupili balíček, já nevím, za 70 nebo 60, nevím, myslím, že 70 to stalo. A mohli jste vyhrát od Brandýny po nějaké x blbosti, takže kdo měl na to, tak si to mohl dovolit. Já jsem prostě neriskoval, protože absolutně tyhle ty věci, takže jsem ji nekoupil. Brandýna, jinak co dělá Brandýna? Brandýna jako taková má kšeft na plechovky, takže ji můžete posílat taky na sbírání plechovek do eventu s těma kojenicama, který se opakuje každý úterý. A pak má ještě kšer, nebo úkol. Třikrát úkol na 90 dní, takže si to vemte, to máte 3/4 roka. No 3/4 roku prakticky. Šoupete jinou úkol za 90 dní. A pak se vám narodí tady tyhletí děcka. Tahle z 90 dní, tenhle 90 dní, tenhle 90 dní. Rodí se to nějak postupně, tedy já se stávám posledná. S tím, že jsou to jenom NPCčka, takže já, kdybych ji teda měl, nebo přemýšlel, kdo bych si ji pořídil, tak bych poslal na toho chvíli. Jsou to sklidně na to. Tak to jenom tomu. Tady máme ještě další časté nabídky, nějaká farma, semínka a byli ho takto. Nic, co byste za zmínku. A to už je samotný ten event. První bude nějaká prova, bude nějaký postivek kvízu, pak nějaké dekorace a pak tu máme animaci a další jako budu. V té první části jenom to posíláte zase. Tady byl myslím humor na 3 nebo 4 hodinky, nějak taky. Tady máte zase nějaké zkoušky vydělávat, trošku to připomíná ten předchozí event s těma zkouškama. Tak, tady vidíte zkoušky za 10, za ty premiové postavy, kdybyste si je pořídili, tak to vám dělá. Tady, takže 20. co je to? Byl patch, takže jak máte tu armu fire, tak už není možné na ní kliknout, tak jak máte to na vás uvidět, tak to je vždycky kliknout. Takže tady za to bude kliknout, takže u nás to bude kliknout, takže to je super. A tady jsou to, že četl jsem se, že 28. pak mají začít nějaké eventy, které byly jakoby ten předchozí rok, které byly eventy. To je ten čtvrtý event, to je na ten druhý, takže by to asi získat takový, takže tam byly jenom ty balony na populace, co přidávají to je krátké, že tam je tady ta postava, taky regulární postava. Pak by tam měl být Space Bomber, to je ten raketový plán, který posíláte také na rozumění, takže ta raketka, která přijala 220%, a to bude Barney. Barney má 150, ale tam bude i tenhle ten kostým, takže Barney plus kostým za 250, což se celkem nevyplatí, protože když byla první ta akce, tak bylo to ve slevě a kamera za to dostala 140 donutů. No a kdo už má Barneyho, tak ten samotný kostým vyjde na 130 donutů, jsem si říkal, tak jo, tak si nakašlete.
Ale každopádně ty mini eventy bylo tam napsané taky, že budou od toho 28. Akorát, že ten, kdo to nemá dodělané, tak se bude moct dodělat. Takže nevím, jak to bude fungovat. Pak tam bude tady tenhle ten Fire Event, Fire Micro Event, kdy se klikalo na takové pamínky a hasily se. Já už ho mám taky hotový, takže uvidíme. A Homer Heretic. Tady bych doporučoval, pak bude teda i nabídka, potom snad 8. nebo 2. do 8. v říjnu už, s tím, že tam budete moct koupit i ty postavy, které jakoby jste si nekoupili, nebo které tam byly v součástí těch eventů. Takže já přemýšlím o tomhle, protože vím, že ta dodávka přidává něco do konformity, ta jo. Takže na to si pošetřím. No a to je každopádně všechno, takže to je jenom nějaký takový budoucí vývoj, nástřel. Nevím, co s tím Valutem, co budou ještě dělat, protože jak říkám, přemýšlím o tom Sleep and Lease hotelu za 225, akorát se jim za to prostě nechce to lidi pláznout a za tu Brandinu, no, protože nic, co tam jakoby stálo za to, tam není prostě. Tak jo, já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště, tak ahoj.